guys. Hello. No nic, vítejte u tohle videa. Jo, informace, jakož jsem tady kanál, vydáme to sice na 2 kanály, na kanál LPS Amelis a LPS Micha. Jupi. Možná na můj, ne? No, možná, to nevíme, jo? Takže tohle je LPS Amelis. Hello guys, jestli nemáte odběr, tak dávejte, protože už máme skoro 20 odběratelů a jo, tohle je Míša. Tohle je taky Míša. Ale já jsem Micha, LPS Micha. A tohle je naše kámoška. Jo, teď jsme se Pozdrav. rozhodli. Čau. Teďka tady není jedna. Jo, není tu. Je tu teďka jiná. Ta taky hrávala, myslím, tady toho. Jo. No, to je no. V dnešním videjku, aby jsme tady nekecali totální kravony, tak tady budeme dělat film. Středověk! Ne, vole. Ne, my budeme prostě normálně natáčet film. Jo, počkejte, já vám musím něco říct. Víte, proč jsem řekla středověk? Protože předtím, my jsme tady přišli k tomu stromu. Jak víte, dlouho jsme u něho natáčeli. Tak já jsem řekla, ježiš, to je středověk, konečně budu natáčet na stromě. Jako asi tak, no. Takže v tomhle videu uvidíte video, které fakt bude hrozně povedený. Přece jsme si tady nenavrhli text, ale... Ani nic takového. Ale bude to taková čistá inspirace, takže čus. Ještě abych tady nezapomněla něco říct. Vole, tak, prostě dejte like na můj kanál, jmenuje se LPS Amelis a prostě tak. Jdeme! O 10 let později. Tady jsme hrozně dlouho nebyli. To je středověk tohle. Asi tak, no, já už jsem zaprasený. Jak minulý rok, nebo kdy to bylo? Když jsme tady byli naposled? To bylo 10. No já nevím, to je prostě moc. Hej, já bych se nebyl tak 10? Let, nějak jo. tak to bylo. Za 10 let bude mít tady tohle posvátný místo výročí. Jo. Nevíš, kde je Emily? Nevím. Emily! Halo! Aleš, který byla s náma. Emily! Pojďme jí hledat. Jo, Emily! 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 Kde jsi? Nehrám na schovku. Emily! Ty jsi... Emily! Nejsme malý šprtělata. Hello. Emily! Počkej, uslyším. Hello. Kde jsi? Emily, tam je! Emily? Emily? Eilish, pojď sem. Myslím, že jsem ji viděl. Korně, ty zdráš? To je na mě trošku moc rychlý. Pojď. Jo, už jdu. Tady je Eilish. Už jdu. Co? Musíme do nemocnice. Halo. Emily. Co jí je? Nevím, možná dostala záchvat. Pojď, musíme ji odníst. Počkej. Pojď. Já. Tak. V nemocnici. Bude v pořádku, ale no vlastně nevíme, jestli to přežije, protože fakt dlouho měla ten záchvat. Kdybyste ji zachránili o chvíli dřív, tak bude určitě v pořádku. Jo, to víme. Zavolám Emilininu sestru. Dobrý den. Dobrý den. Takže dobrý den. Bude v pořádku? Ten záchvat měla dlouho. Kdybyste ji zachránili trochu dřív, tak by to možná přežila. Nechci vás teď nějak zesmutnit, ale je mi to líto. Nevím vážně, jestli to přežije. Je 50/50, jestli umře. Že? No to ne. Musí to přežít. No, ona to ale musí přežít tohle. Je to moje sestra, ta dokáže všecko. Je mi to líto. Vážně, nevím, jestli to přežije. Byla dokonce i na kapačkách. Ale to musí přežít. Ale to nejde, ona fakt musí přežít. Je to moje sestra. Je mi to líto. No, ale
Ztráta na životech je fakt neskutečná. Bolí to. A jak? Neskutečně. I když se to nedá zvládnout, tak musíme překonat nepřekonatelné. A to, čím si zažila Eilish, ještě víc. S její sestrou Emily byly tak šťastné. Eilish se z toho do jejich 20 let nespamatovala. A tohle je náš konec našeho příběhu.